Já jsem vítací typ. To je chlap, který se se svou ženou rád vítá. Ovšem, aby mohlo být vítání, musí být napřed loučení. Stýskalo se nám. To ti co šílíš? Řekni mu, jak tomu dnešní mládež říká, řekni mu to. No úlet. Já jsem z ní nemocnej. Tě ženská, kterou ty vole neutáhneš na vařený nudly. Jak se mnou vymetla, rozumíš, to bylo fantastický. Kdybys byl s nějakou ženskou, kdybys byl, řekl bys mi to. Přísahej. My mužský se taky strašně rádi líbáme, ale když potom to nepokračuje dál, rozumíš, tak nás toho strašně bolej ty. Co? Srdce. Ale kolik máš těch srdcí? 12, kamaráde. To není možný, Panetkalo. To musí znamenat něco jiného. To by jsem takhle normálně nedošla. To neznáš ženský. Já můžeme být rádi, ty vole, že se Pepa udržel a nedal mu přes zubu. Roberto, neříkej mi ty vole, to je něco hroznýho, jak ty mluvíš. Na můj vkus trochu prdělatá, ne? No, právě rád, to toho jsem uchyl. Tady Orel. Mluvko, měním tvůj volací znak na osel. Rozumím. Tady osel. Dělej to se. Panetkalo, my vás vidíme. No, to jsme strašně rádi. Panetkalo, vy nám klesáte. Musíte topit, abyste neklesali. My vám chceme klesat. To se musí vidět, to nejde takhle vyprávět.